vítejte v Orčetě. Ahoj, vítejte na španělském týdeníku. Dnešní video bych ráda věnovala jedné vesnici, protože si myslím, že většina z vás, kteří přijedete do Španělska, tak jedete na pláž nebo jedete do velkých měst, ale ten španělský venkov asi málo kdo zná, kdo přijede na dovolenou. A tak bych vám ráda ukázala vesnici, která se jmenuje Orčeta. Od Villajoyosi je vzdálená 8 minut autem, od Benidormu 15 minut autem a je to v podstatě jak jiný svět, jo? Když vyjedete z Benidormu a přijedete sem, tak si říkáte, to je úplně něco jiného. Vesnice má asi 760 obyvatel. Tady vzadu to se jmenuje Sierra de Orčeta. Tam ta hora vzadu to se jmenuje Puig Campana. A pokud úplně tam vzadu vidíte takovou kopuli, tak to je vojenská základna. Taková bílá kopule. A to je Sierra Aitana. A pokud byste byli v Benidormu, tak kousek od té Sierra Aitana je safari. Moc pěkné safari, projíždí se tam autem. Tak, tady vlastně to je kousek, jste vlastně ve vesnici a jenom takhle odbočíte a jste v nádherné přírodě. Pokud máte rádi klid a pohodu, tak se dá žít kousek od větších měst a v klidu. Hlavně, že to spojení je tady super, že vlastně na dálnici jste odsud za 7 minut. S veřejnou dopravou je to tady horší. Pro děcka sem jezdí, tady jezdí autobus, který je školní. Dokonce dva autobusy tady nabírají děcka a ty je vozí do školy. Ale je tady dokonce škola, první stupeň je tady v dědině. A je tady i školka. Jsou tady parky pro děti, dokonce i park pro psy. Pomaličku se dostaneme do města. Tady jsou takové vlásečnice, které vedou do těch sadů. V sobotu tady bývají trhy. Jednou týdně ve vesnici je jeden obchod a jedna pekárna. Byla tady i masna a po 100 letech se zavřela, protože majitelé šli do důchodu a mladí to nechtěli. No, pokud někdo zvažujete stěhování do Španělska, tak nevylučujte ani tyhle vesnice, protože je tady skutečně klid. No teď tady někdo troubí na trumpetu, ale vidíte, že na ulici je klid, bezpečno. Obrovská výhoda je tady ta školka, myslím, když někdo má malé děti, tak vlastně do školky, tady to je hned. A až, jak říkám, první stupeň a potom do druhého stupně je vozí autobus. Takže co se týče tady té infrastruktury pro děcka, to je perfektně vyřešené. Tady to je kostel. Tak a teď jsme vlastně na náměstí. Naproti je radnice a vedle je bar. Tak, tady v té uličce je obchod. Hola. Tak, to je vesnický obchod. A tady je zrekonstruovaná jako lavadero, kde dřív ženy právaly prádlo.
podívejte se. Večer je to potom hezky osvětlené. Tady ty šutry jsou udělané jako valcha. Jde tudy Camino de Santiago. Ve vesnici je také lékař. Médico de cabecera, jak se tady říká. A s jednou obrovskou výhodou, že tady si nemusíte sjednávat schůzku, jak možná mnozí z vás víte, tak ve Španělsku, když chcete jít k lékaři, tak nemůžete se ráno sebrat a jít, musíte mít sjednanou schůzku, když to tady nemusíte. Půjdeme tady nahoru a tam je bazén. Tady jsou tři možnosti, jak jít nahoru. Tady po těchto schodech, po dřevěných schodech a tady nahoru tudy. Jsme nahoře, tady odsud je krásný výhled na Puig Campana. Tady odsud, tady z tohoto úhlu, to vypadá jinak, z Benidormu je to takový zub. Jestli jste někdo byl v Benidormu a viděl jste takový zub, tak to je tady ta hora Puig Campana. Teď půjdeme dolů a pokud se dobře podíváte, tak vzadu je vidět moře. Vidíte, tohle je moře a to modré, já se pokusím takhle sem, je přehrada Amadorio. K moři je to tady odsud 12 minut autem na pláž ve Villajoyosa. Ve vesnici je také pošta, která má otevřeno půl hodiny denně. Není to hodně, ale je to služba. A je tady také ještě lékárna. Tady jsou rodinné domy. Tady je na skateboard. Posezení pro šachisty. Všechno je čisté, krásně upravené. Tady tohle je na petánk. Tady je parčík pro psy. Tady vzadu ta bílá budova. To je restaurace libanonská. Restaurace má parkoviště. Tady má jednu terasku. Tady další sezeníčko. Kdo má chuť zasportovat? Lehce zasportovat, ano, lehce.
Díky, že jste se dodívali až sem. Doufám, že se vám video líbilo. Jestli se vám líbilo, tak dejte like. A děkuji všem, kdo jste se už přihlásili. Moc vám děkuji k odběru. A kdo jste se ještě nepřihlásili, vás moc poprosím, přihlaste se. Díky. Ahoj, uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.